Takže čau lidi, vítám vás u dnešního krátkého informačního videa. Určitě jste si všimli znělky na začátku. Ano, budu používat tuto znělku na začátku každého mého videa, nebo budu se pokoušet u každého mého videa udělat tuto znělku. Ale vlastně jsem se vám chtěl omluvit, že jsem vám říkal, že budu vlastně jenom natáčet ani na ten kanál, co mám teď přetočil jenom hry, ale to se změnilo. Budu tam natáčet třeba i informačky se mnou takhle. No a tohle je krátké informační video, že mám tuto znělku. Znělku jste viděli na začátku a uvidíte ji i na konci, protože já to dělám přes Camtasia Studio, takový ty kraviny. A já doufám teda, že se vám video líbilo, že dáte like a že vám nebude vadit, když budeme mít znělku z replaye. To bylo teda pro dnešní informační video všechno, doufám, že se vám líbilo a čau!